Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího replaye a pro ty z vás, co nechodíte na Twitch, může být relativním překvapením, s jakým tankem tenhle ten replay bude. Bude to s MVY nebo M5Y, protože tady tohle jsou římský čísla. A s M5Y, americkou desítkovou heavy, kterou skoro nikdo nehraje, teďka ji teda potkáváme díky tomu, že ji dal do Wargaming do Battle Passu. Ale jinak je to tank, který se na randomu v podstatě skoro vůbec nevidí. A je proto relativně dobrý důvod, a to hlavně ten, že ten tank de facto nemá skoro nic zajímavého. Čekají nás s ním tady na YouTube 3 replaye, takže já teďka tady na začátku toho replaye, vzhledem tomu, že je to jeden z těch dalších, ten tank vám trošku představím pro ty z vás, co nevíte, případně jste nekoukali na nějaký desítky kostek, který jsem k tomu dělal. A v době, kdy tohleto točím, s tím tankem mám asi 160 her tady na tom main účtu a musím říct, že ten tank funguje. Ale není dobrý. To, že můžete mít s nějakým tankem dobrý staty nebo dobrý hry, nemusí automaticky znamenat, že ten tank je kvalitní. A to je přesně případ toho M5Y. On funguje, ten tank. Jsou s tím docela fajn hry, mám s tím pěkný average, pěkný staty. Ale nemůžu vám ho prostě doporučit, protože ten tank nenabízí de facto nic, co byste měli, jako po čem byste měli jít. Jediný, čím je specifický oproti jiným tankům, je to, že v uvozovkách nejde tracknout, ono to teda taky není až tak úplně pravda, už se mi několikrát stalo, že mi zničili všechny pásy, ale v podstatě jde o to, že ta mechanika těch pásů, ono to teda vizuálně není jak extra vidět, ale ta mechanika těch pásů je taková, že oni vám můžou schodit jenom půlku toho pásu a vy můžete dál jezdit s tou druhou polovinou, takže pokud vás někdo jakoby trackne, tak vy můžete malou rychlostí pořád jezdit dál. A tracknout vás se všema jde v podstatě jenom artou nebo tak něčím, ale už se mi to teda párkrát stalo. A to je něco, co bohužel vůbec nesedí k tomu designu toho tanku. Protože ten tank má 10 stupňů deprese a teďka mě samozřejmě nechte to zdůraznit. Velmi rádoby spolehlivou věž, která se tváří daleko lepší než je. Ta věž by měla být hrozně dobrá s tím, že vlastně jediný weak spot by mělo být tohle. Ale praxe je trošku jiná. Jakmile tu věž natočíte na někoho, tak celá, protože se nesklápí jenom dělo, ale sklápí se celá ta věž, tak ta věž ztratí ten úhel. To znamená, pokud na někoho používáte depresi děla a někde malinko nad váma, tak budou vám tam procházet hýty. A ukázalo se, že trefovat tu kopulku pro většinu hráčů na randomu vlastně vůbec není těžké. Takže bohužel, co se týče pancíře, tady tenhle ten tank nějak zvlášť neexceluje, ani pancíř podvozku není nic moc. Co se týče pohyblivosti, tak ta je příjemná, já jsem tady, tahle ta hra je ještě hraná bez polňáků, ale už s turbem. A já jsem tady po pár hrách na začátku hodil turbo a musím teda říct, že to turbo hodně pomáhá, pokud někdo z vás ten tank hrává, tak určitě můžu doporučit turbo místo HP, turbo stabík nebo jak jsem hrál. A díky turbu se ten tank docela solidně hejbe, hlavně co se týče akcelerace z místa. A máte hodně solidní poměr koní na tunu, nějakých 20 koní na tunu nebo tak něco, to je jako hodně na heavy. Takže to je fajn. No a co se dělat týče? Tak vy máte dvě možnosti, nevím kolikrát jsem musel odpovídat na Twitchi na otázku, s jakým dělem to hraju a proč. A tak rozhodně můžu doporučit to velký dělo. Má 440 alfu, reload máte úplně stejný jako má 260, což jako by není nic moc, ale je to zároveň lepší než třeba J4 nebo Chief nebo něco takového. A máte docela dobrý gun handling. Ten gun handling vůbec není špatný na tu alfu, není ani nějak jako hvězdně dobrý, ale je solidní. A celkově to dělo je docela hratelný. S čím se samozřejmě musíte smířit, je to, že máte 300 mm penetrace. 300 mm penetrace na heatu je velmi bolestivý a tady to na tom replay, vzhledem k tomu, že to je v osmičkách, to není až tak, nebo nebude to až tak vidět. Ale samozřejmě, že ve full desítkách to je daleko větší problém, různý sidescripy, IS-7, E-stovky a podobně, tak najednou vůbec nejsou tak spolehliví. Samozřejmě je to častokrát open rolech, třeba jak Panzer E-sto nebo ty E-stovky můžete zkoušet vedle dělat, častokrát to projde, ale častokrát i ne a ta pravděpodobnost je samozřejmě díky té průměrné penetraci o mnoho menší. No. A takže tank je funkční, určitě se s ním dá zahrát, mám s tím velmi solidní výsledky, jedu na první místo v Hall of Fame. Což se mi skoro určitě podaří, pokud to úplně nějak nesmyslně neprodám. A určitě se dá říct, že ten tank jako funkční. Ale
nemůžu říct, nemůžu vám ho nějak doporučit, že bych prostě řekl, ale určitě si ho vyexpete. Nemá v podstatě skoro nic, ty pásy skoro nevyužijte, protože ta hra vás nutí jakoby hrát v Haldownu, tak abyste ty pásy vůbec neukazovali, pak se ukáže, že ta věž, kterou v tom Haldownu máte, tak vlastně zase tak dobře nefunguje, no a je to celý takový zvláštní, ale nějakým způsobem to funguje. No, a co se týče této hry, tak věděli jste, že já jsem si netroufl jít na začátku tady sem, protože tady prostě bylo hrozně moc tanků, spotli se tady moc rychle a já jsem si prostě netroufl na to TVPčko. Takže jsem místo toho chvíli tam vokouměl na to medu, dal jsem nějaký rány, no a teďka jsem se teda jel pomoct tady těm dvěma, tomu Tortoisovi a tomu Defenderovi tady v zatáčce. A tady přesně vidíte ten můj problém s tou věží a to je ten, že prostě ta kopulka, i přesto, že nevypadá až tak velká, tak vám ji ty hráči úplně bez problémů budou trefovat. Opravdu, jako jo, samozřejmě, že něco ta věž cinkne, neříkám, že ne, ale nemůžu rozhodně říct, že by to bylo spolehlivý, ani náhodou. A u žádného tanku, proti kterému stojíte, si nemůžete být jistý, že opravdu cinka. No, tady bohužel ani to dělo, se nejeví nějak extrémně dobře. Tady na těch pár ranách na toho centa, to úplně jako není vončo. Jedna věc, kterou ještě potom sledujete v tomto replay, potom počet nábojů. Nemělo by to být až takový problém, máte 38. Ale vzhledem k tomu, že střílíte docela rychle a býváte častokrát v nějakým haldanu nebo v pozici, kde můžete sypat jeden za druhým, tak to může být i docela problém. Takže, co se týče této situace, ta je samozřejmě velmi nevýhodná pro náš tým. Hlavně ještě s tím, že tady teďka přijela ta wafle. Bohužel další mis, tady jako opravdu to RNG úplně nedrželo. No a tady je prostě jasný, že my to nemůžeme udržet. Teďka umřel ten Tortoise, Defender na ránu, to prostě je jako konečná. Takže já jsem si chtěl dát ještě jednu ránu, ale pak jsem si to rozmyslel. A udělám něco, co bohužel na této mapě udělat jde. A nejsem toho v panda, nebo prostě neříkám, že to je správně, že to ne, ale tak když už ta hra se vyvíjí tímhle tím způsobem, tak to musíte využít. To je to, že vy se stáhnete na tady tenhle ten poloostrov. Takže druhá možnost je ještě hrát tady nahoře, ale úplně nejideálnější je mít crossfire tady s těma hráči, protože on tam to rámku tam pojede, ten baťák možná taky. A pokud jste všichni tady, tak oni na vás všichni budou střílet z jednoho směru a nebudou nikdy v crossu. Zatímco, když jeden z tanků bude tady, nebo klidně i dva, to už je jedno, tak oni, když budou chtít se dostat ke mně, tak na ně budou moc tady ti naši borci, a pokud když já se budu chtít dostat tam, tak teda když se oni budou chtít dostat k ním, tak nebudu moc já. No, tady prostě... Nevím, jestli tohle děláte, jestli jste jeden z těch lidí, který dělají tohle, co dělá to RHMko, když prohráváme 6-9, to 2000 HP, což je úplně v pohodě vyhratelná hra, a vy se jdete s full TDčkem utopit, místo toho, abyste hráli, jděte do prdele. Normálně jděte do prdele, kámo, najděte si nějakou jinou hru, kterou budete lidem kurvit. Prostě, najděte si jinou hru, kterou budete kurvit. Fuck you. Takže tak, takže prostě náš týpek v RHMku, tady teďka, to bohužel nebyl můj spot. Takže náš týpek v RHMku úplně jako zbytečně prostě si zahodil svůj tank, netuším proč, nevím. Nevím, co ho k tomu vede, nevidím tady těm lidem do hlavy, bohužel. Ale něco k tomu vedlo. Takže zahodil tank naprosto cíleně, to nebylo jako a Marty, měl určitě lagy, musel jsem to vidět. Nebudu si tady tím kazit teďka den. Takže. A momentálně je hra 7-10. A tady to, ta estovka hraje docela opatrně, já vidíte, že mám teďka v úzovkách jenom 2700 damage. Což není nic moc, vzhledem k tomu, tady prostě bounce. Přemýšlím, kolik rán už jsem vystřelil a buď se mi bouncnul nebo mysnul, je to dost smutný. A takže G-Sword je mrtvej a tady teďka svítí ta KDM sádnička, takže hurá, konečně jsme se mohli podívat na nějaký oranžový nebo žlutý čísílko, což je parádička. No a teď právě dochází k tomu, o čem jsem mluvil, to znamená, že ten enemy team začíná pušovat směrem na naší bázi. Tady je levé, a takže tomu dám ránu. No a pokud právě jste v nějaký pozici, kde můžete z toho Haldownu farmit, tak tady s tímhle tím 440 alfa dělem, tam ta damage potom relativně hezky naskakuje. Takže, a my jsme tady zaujali ty pozice, o kterých jsem mluvil, to znamená v top crossu. Já jsem teďka tady, ale došlo mně, že tady ta pozička není úplně ideální a že bych měl najít nějaký způsob, jak se dostat opravdu na ten poloostrov, protože je to samozřejmě daleko lepší. Teďka teda bohužel mi spotla ta KDV sádnička, dala mi ránu, ale tím, že tady máme fullový bedčeta a skoro fullový to CCčko, nahoře ještě něco, které je ten leopard, tak mám nějaký čas.
Samozřejmě bylo by lepší, kdyby někde tady bylo i to RHM-ko. Možná by nám mohlo pomoct. Možná bychom měli větší šanci tu bitvu vyhrát, ale to samozřejmě stranou. A takže tahle ta pozice samozřejmě není až tak dobrá, protože když někdo bude tady v těchto místech a vy budete píkovat nahoru, tak oni samozřejmě vám budou dávat rány. Takže ideálně někde tak jako takhle, jenom koukat přes věž tady sem, případně pokud oni píknou tady. Co je samozřejmě důležité, ještě jednou to jako zdůrazňuji, je mít tanky tady, pokud tam nejsou, tak jste tady k ničemu. A teďka právě ta S-tovka to dělá dobře a to CCčko to úplně dobře nedělá, protože je lepší být až za tím baráčkem, tady za tím letím. Tady tenhle baráček, tenhle hnědej, tenhle ten. A tak ten nejde zničit, takže za ním je lepší se schovávat. S-tovka to overpíknula nebo prostě vyjela moc, takže jsem mu dal alespoň jednu ránu, tady jsem mu uštědřil. Kouká dál jinam, levé na one shot. Mezi tím do mě někdo vystřelil asi taková zajíčka a bohužel teďka burák zabíjí to PTAčko. Což je škoda. Tady ta S-ovka, nevím, jestli se snaží si vybít ode mě ránu, což se mu povedlo a další. Jako, když se to koukám, nemyslím si, že RNG bylo úplně na mojí straně. A to je v celku jedno. Takže, nahoře je burák, se kterým se snažím pomoct a konečně jsem něco trefil. A burák teda minus. A to znamená, že ten bedchat může jet na toho Centuriona. Ten Centurion má hromadu HPček a opět dělo úplně nepodrželo. Teďka si uvědomuji, že jsem mluvil, že to dělo je docela v pohodě, tahle ta bitva mu určitě dobrou reklamu nedělá. A ono má asi 0,34 přesnost, což samozřejmě není moc, spíš myslím, že je jako v pohodě ten gun handling. Teď jsem teda trefil toho centa a už mám jenom 11 nábojů a 2 hečka. Takže budu muset samozřejmě docela šetřit. Beče tam bíjí a vidíte, že i přesto, že oni vedou o 3000 HPček, tak oni jsou si docela vědomí, ten jejich tým, asi tý záludnosti té situace. Další rána, ty krása. Teďka, když ten replay vidím, tak je mi docela smutno, nebudu lhát. Takže teďka ten Beče probíjí. A tady jsem nevěděl, já jsem nevěděl, jaká je situace, já jsem nevěděl, kolik ten Beče má ran, nemá ran. Takže jsem ho dopnul, toho centa. Nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně, nechtěl jsem ho vyžrat, ale jsem ho dopnul. A bohužel K91 stále žije a stále je tady někde blízko, takže ten mě teďka asi naspotil. Bedchat odjíždí, bude asi nabíjet, bohužel přišlo všechny hápka. Takže já se teďka snažím alespoň dávat nějaký trošku info nebo koukat se, jestli k ním něco nejde. A doufám, že mezi tím ten enemy team, teďka samozřejmě jako v tom replay musí být nějaký štěstí, jo. Myslím si, že jsem měl docela dost smůly, takže tady se to vyváželo. Hvězda hečkem za nula, kdyby mi nedala hečkem za nula, tak se na to samozřejmě nekoukáme. Až ano, hvězda někde asi tady z vršku bych řekl, tak mu klesla rána, takže dává za nula a teď jsem teda bouncoval aspoň toho tertla, což je fajn. On někdy ocinká i ten podvozek má takovej tvar, že tady někde nahoře to cinkne jako jo, ten tank není jako úplej papír. Takže tertl svítí. Tak, to začalo trošičku padat. No a už je to 12-11, ale samozřejmě teda s tím, že jejich tým má velmi navrch, co se týče HPček. Opět si člověk říká, co by, jak by ta hra vypadala, kdyby tam to RHM-ko žilo. Těžko říct. No a K91 vzala hru do vlastních rukou. A bohužel to stejný se dá říct i o té stovce. Takže. K91 na ránu, levé na ránu, E-stovka na bohužel na 3. Pak je tam hvězda a já mám 2 Hčka. Takže co budeme dělat? Na jednu ránu E-stovce. 420, to nestačí, to by tohle musel být high roll. K91 jede dál, zasekl se tady o něco. Střílím a tahle rána se daří, takže K91 je minus. E-stovka má malý dělo, to znamená, že mě nemůže dát na jednu ránu. Takže já mám 4 náboje, bohužel opět trefuje střechu. Já už mám jenom 3 náboje, mám ale zoufalství. Mám zoufalství, což mi teďka velmi pomohlo proti tomu Levovi. Leve, nevím, co si myslel, Deathface.cz. Vůbec se mu to nepovedlo. A já teda zůstávám 1v1 proti jestovce. Mám bohužel pouze dva hity. Ale mohl bych dát jeden hit, kdyby highrollnul, můžu ho dopnout hečkem. Pak mě zbyde jeden hit, ale nevíme, kolik ta hvězda má HPček, protože dlouho nesvítila. Takže čistě teoreticky by mohla mít málo. Ovšem jsou jenom 2 minuty do konce, takže ta hvězda musí jet ke mně, já jinak jako nic neudělám. Já teďka jsem doufal, že bych nabejtil tu S-tovku na to, že on by na mě jel, nechal by se trefit a pak by mě bouncnul nebo něco a já bych ho stihl dopnout. A když ta S-tovka je relativně opatrná,
A tady já nesklopím ani s těma 10 stupněma deprese. Takže momentálně tady tancujeme kolem toho šutru. Nevím, co dělá ta hvězda, netuším. Minuta 30 do konce. A já přemýšlím, jak tuhle tu situaci vyřešit. A teďka je to v podstatě jenom o tom, jestli ta estovka dá nějaký lucky bounce nebo nedá. To je jako maximum, co můžu udělat. A takže estovka jede. Já ho bouncuju do boku. On mě netrefil vůbec. A tohle je velká škoda toho bouncu, takže já můžu dát tu poslední poslední hit. A má 35 HPček. A tady už to bohužel nestíhám. Takže moje heroická snaha bohužel přišla vníveč. A můj tank končí v plamenech. A pokud by ta hvězda se rozhodla se nehejbat, nebo by neměla 10 HP, tak je to stejně jedno, protože jsem tam myslel tolikrát, že mě ty náboje prostě chyběly. Tady samozřejmě, kdyby chtěl APčka, tak já ho budu střílet APčkem. 100% probiju ten bok, on by mě netrefil a já bych ho mohl dopnout jakkoliv. A pak bych byl 1v1, ale musel bych mít daleko víc nábojů. A takže nakonec bohužel prohra. Opět si člověk říká, co by kdyby, ale ono by to Erhemko možná chcíplo hned. To je asi jedno. Takže tohle je první replay s MPY. Se šroubovákem, jak někdo říká tomu tanku. A v těch dalších už se budeme víc bavit o bitvách jako takových. Tady jsem vám ještě chtěl ten tank trošku představit, protože dlouho se tady neobjevil. V podstatě od té doby, co přišel do hry, tak po něm neštěkl pes. Není se co divit. On opravdu ten tank nemá bohužel co nabídnout. Kdyby měl 340 pene na tom velkým děle, tak by to hnedka bylo daleko zajímavější, ale ta pene ho strašně sráží dolů a ten tank nemá ty kvality, kterým by to nahradil, tu chybějící penetraci. Nemá DPMko, nemá větší alfu, je takovej prostě to. Ale zároveň mě to s tím docela baví a daří se mi s tím, takže proč ne. Takže teda tady screen, byl to válečník, žádná další medaile tam nebyla. Nemám velkou ráži, protože mě někdo najel do rány, tak nemám velkou ráži, because reasons. A tady jo, to je druhý screen, se omlouvám, špatnej. Ten je z jiný bitvy, kterou vám chci ukázat, takže tady patří tenhle screen. Nebo ne? Ne, ten taky ne, omlouvám se. No prostě jednoduše, teďka to tady rychle, tohle, jo, tady tenhle. pardon. Tak, tohle druhý screen. Hvězda 12 damage, e-stovka taktéž, tam něco zahrála. Tři týpci s nulou, náš borec prostě se utopí s nulou, no. Tak, co do to říct. Tak jo, tolik asi k tomu replay a budu doufat, že se vám líbil a budete tam a že se budete těšit i na ty další. Zpátky rychle z videa, ale CRPS. Mějte se a uživíte. Čau.